ještě jsem zažil trošičku vyrůstání v 80. letech. A z té doby samozřejmě taková ta divná zvuková věc, která vlastně byla všude. Ale jako je asi jednu z úplně nejstarších písní, které mě kdy bavily, byl Richard Miller a jeho Poschodo, u kterých v podstatě teďka s odstupem času chápu, že to bylo natolik nadčasový a natolik zajímavý instrumentálně, že třeba když v Bratislavě na Uprisingu festivalu hrál Shaggy, což je prostě světová megastar, tak tam měli takovou částečně DJskou show, že prostě se tam bavil se svým DJem a DJ napřed tam to hecovali, že jako přijíždíme z New Yorku, tady pouštíme tohle a jsme v Bratislavě, takže pustíme místní věc a pustili Poschodo. A to bylo něco tak neuvěřitelného, když doopravdy jamajská superstar se dostane k tomu a pak prostě postupem času z té hudby, tam jsem odbočil, ale vrátím se k té otázce, pak byl důležitý, když mě bylo nějak 9, tak začínala revoluce a třeba ve 4. třídě, chodil jsem na dyslektickou školu, jsme měli strašně rebelánskou paní profesorku, učitelku, která nám pouštěla Martu Kubišovou, i když se to tenkrát ještě nemohlo vnímat. A proto musím říct, že Marta Kubišová byla fakt jedna z prvních kazet, kterou jsem si hnedka kdy koupil v životě, protože ono se to zrovna k té svobodě hodí, ale víc než modlitba pro Martu mě tenkrát brali nějaké věci jako Ringo Ding. A pak tam byly samozřejmě různý spoustu, hrozný množství hudby, která se různě hrála. A pak jsem měl štěstí, že na základce přišel k nám do třídy syn jednoho emigranta, který se prostě vrátili a ten nám přinesl prostě hudbu z Ameriky, která tam v té době zrovna byla. A včetně toho, že třeba Nirvana Smells Like Teen Spirit mu přišla od bratrance jako single poštou s tím, že tam bylo k tomu napsáno jenom hele, co se střelilo Michaela Jacksona z prvního místa. A s hudbou jsem měl hrozný štěstí, ale vlastně u hudby jsem vždycky odpočíval. To se stalo až mnohem, mnohem později, když jsem měl kapely, tak to vždycky byl pro mě odpočinek, vždycky jsem dělal vlastně jiné věci. A to, že vlastně teďka na první pohled dělám hlavně hudbu, je vlastně taková náhoda, ale svět je plný náhod, který to tvoří a ty náhody jsou strašně důležitý a bez nich by ten svět nebyl. Vlastně děkuju, nevím komu, ale děkuju za požehnání, který mám, protože doopravdy si můžu dělat i to, co jsem si ani nesnil, jenom to nějak vyplynulo. Je to hrozně krásný. Oldrich má nabito, ale nebude střílet. Má namířeno nad co mají své cíle. Má nabito jí kvěl rodlání píle. Má si uspěvat a udí, co přijde. Má nabito a bude dál nebíjet. Oldrich hejtry bude jmenovat a budou z toho šílet. Big up Selecta Oldricha všem, který se snaží posouvat to každým dnem. Oldrich má nabito energie nekonečno. Pozitivní přístup pořád slunečno. I když se mu trable zapatám vlečou. On bude stát, když všichni utečou. Oldrich bude stát, když všichni utečou. I když všichni utečou, jo. On maká na sobě, žádná stagnace. Jede dopředu a nechce se vracet. Poslání nesmí propadlý ztrácet. Na Oldricha čeká pořádný kus práce. Miluji hudbu a její spousta. Každá emoce víceméně má svoji hudební škálu. Dá se to neskutečné množství vyjádřit hudbou, a to včetně názoru. Třeba nějak jsem hodně propojený s reggae a doopravdy skrz reggae a obecně black music, i když to zní jako krásná, milá písnička, která roztančí, tak většinou má v sobě, je-li teda dobrá, tak má v sobě text, který o něčem vypráví, je tam hrozně důležitý to přenášení message. Sám nejvíc vycházím jakoby myšlenkově nebo nejvíce hlásím vlastně ještě k tomu, co ska co reggae předcházelo, což je ska rocksteady, kde doopravdy je to názorově extrémně vyhrocený vlastně pro svobodu. Ono je to svým způsobem hudba z ghetta. Ale svým způsobem jedna z těch nejdůležitějších věcí, kterou reflektuje, je svoboda jedince vůči určitému útlaku.
Potom, když přišlo do reggae rastafariánství, což je nádherná, skvostná myšlenka, krásná, vlastně z etnologického hlediska je fascinující a z religionistického, že se nám vlastně před očima zjevilo náboženství, který se vyhrotilo a začalo se obrozovat, obnovovat, tříštit do určitých komunit. Ale to všechno vidíme tady, před očima. Haile Selassie je člověk, který božstvo prý, nerozumím, který je člověk, se který je reálný, se kterým se setkala moje babička, protože s ním byla, je to člověk, který byl v České republice. Tanya Graves obsluhuje anglického krále, hraje Haile Selassieho a má, je to reálná postava, která má určitou svoji historii. A ve skutečnosti dvojí život. Má naprosto dvojí život, tak jak ho vnímají na Jamajce a reggae fanoušky, pro který je spodobnění druhého Krista doopravdy. A zároveň z historického hlediska je to naprosto reálný člověk, který měl neuvěřitelný rodokmen. Jako. Jeho dynastie, v okamžiku, kdy on pocházel ze šlechtického rodu a v okamžiku, kdy tahle dynastie, která původně ani nebyla po x set let vládnoucí, ale v okamžiku, kdy narazila tahle dynastie na etiopský trůn, tak to znamenalo, že mohli používat mesiášský přídomky, protože doopravdy jako oni se odkazují na to, že jsou potomci královny Zesáby a krále Šalamouna a celý tohle rastafariánství vzniklo z toho, že na Jamajce si někdo si přečetli na Times, na titulce, viděli fotku černošského vládce a pod ním bylo napsáno Kings of Kings, Lords of Love, the Lion of Judah, což byly mimo toho, že jsou to prostě tituly mesiáše, tak to jsou prostě vládnoucí tituly etiopského krále za předpokladu, že pochází ze šalamounské větve. A tenhle ten reálný člověk, který udělal spoustu dobrýho, reformoval etiopskou církev, odrazil Mussoliniho, udělal spoustu špatného. V okamžiku, kdy jako vytvořil, byla velká válka s Eritreí, když se prostě Eritreje snažila osvobodit, co mu doopravdy ho zničilo, že zatajil hladomor a i když se snažilo OSN mu pomoct, tak on tvrdil, že v Etiopii žádný hladomor není, tak prostě přišel komunistický půjč a dopadlo to. Možná je to další legenda, ale kolem těchhle těch lidí jsou legendy a dopadlo to tak, že jeho tělo našli prý zahrabaný na záchodě. Takže doopravdy druhý postoj a tak je to s hudbou. Hudba má neuvěřitelnou moc, že může přenášet nálady, může přenášet ideje. Poslouchám strašné množství hudby. Miluju spoustu hudeb a přiznám se, že jsou okamžiky, kdy si strašně rád pustím metal, dělal jsem ho. Ale když hraju, tak se snažím přenášet pozitivní vibrace. Když hraju, tak se snažím přemýšlet nad tím, na čím hraju a jaký texty šířím, protože zvláště v tom reggae je to hodně kontroverzní, protože je to dost propojený s náboženstvím. A z velké části je to doopravdy poměrně křesťanský dogma. Tak to rastafariánský reggae, který respektuju, nevyhledávám ho, moc mu nerozumím, hudebně si to občas pouštím, ale je to to samé, co vyprávím o těch pozitivních vibracích. Umí být netolerantní, extrémní a velmi populární. Je tam homofobie, která už se ztrácí, ale zároveň tam furt někde je, protože každý, kdo je rastafarián a obrací se doopravdy na tu svoji víru, tak přestává jakoby úplně normálně vnímat souvislosti, protože doopravdy každá víra člověka ohraničuje. A svým způsobem jsme v tématu, kterého jsme, což je svoboda. Protože já vlastně můžu si poslouchat cokoliv, ale jen na mě, abych věděl, co šířit. Malark in the dance hall, with a doublet in his hand, son boy, I'll be dead, get to naughty room. Come on! Malark in the dance hall, with a doublet in his hand, son boy, I go run,
run and I die the blue. You just shutting and you shutting and you shutting, but it's so tough. You too bad. You just shutting and you shutting and you shutting, but it's so rough. V 50. letech nebyly mixpulty. Nebyly možnost hrát ze 2 gramců. Takže proto, aby to mohlo fungovat, tam byl jeden člověk, který ovládal tu techniku. Druhý člověk, který vybíral tu hudbu a rychle ji tam dával. Protože tam vždycky muselo být ticho, tak tam musel být někdo, kdo to ticho vyplnil určitým způsobem. K tomu už tam byla tenkrát možnost hrát instrumentálně, a to jsme u toho, co začíná, tak prostě Emsa, Martin z Voodoo Crew, je rapper, to vychází z původního jamajského DJe a je to ten, který rytmicky vyplňuje ten beat. Protože na každou instrumentálku se dá vlastně buď ji rytmicky vyplňovat, tak jak jde doba, anebo porušovat to, jak jde doba. Ale prostě rytmicky pracovat s tou dobou a být vlastně rytmický nástroj, z toho vzniknul rap. A nebo být melodický a tím tečkovat jakoby ty doby. A to je zase Sync J. A tohle je základ jamajského sound systému. Že většinou tam prostě doopravdy musel být DJ, Sync J a člověk, který to uváděl. Mně z toho zůstalo, když hraju reggae, protože mám doopravdy, jsou 2 okamžiky, kdy když hraju reggae, tak se hodně věnuju té kultuře, protože on je to za A příběh, který reggae hudba asi ze všech stylů black music má v sobě největší poselství. Jeden z přístupů je to nechat hrát, ať se člověk baví. Druhý z přístupů je vysvětlovat pomalu a klidně to, co se děje, protože zvláště já mám nejblíž k hnutí ska, což je to původní root boys na Jamajce, ale já hraju skinheadskou hudbu a je velmi těžký vysvětlit, že skinhead nemá s náckem nic společného, naopak, že skinheadská hudba vznikla na Jamajce a to, co se stalo ve Velké Británii, je prostě kombinace Jamajčanů, který tam přišli jako na pracovní sílu, protože Jamajka získala první nezávislost na Anglii, takže tím pádem byla první v Commonwealthu, proto obrovské množství v Británii přistěhovalců lidí, kteří po válce jim tam doopravdy pomáhali tu Británii dá dohromady, byla Jamajka a ty se prostě spojili s fotbalovými fanouškama, s lidma, kteří mají rádi pivo, s lidma, kteří si poslechnou rádi hudbu a neřešej, kdo je co, neřešej, jakou má člověk barvu, jak vypadá, řešej, jestli se s ním shodnou, řešej, jestli si mají co říct. A když se nemají co říct, tak se porvou. Ale je to úplně normální, přirozený a z tohohle z té symbiózy vzniklo hnutí ska two-tone, černá a bílá. A teprve až potom v 70. letech, což dělají náckové strašně rádi, si jakoby na sebe vezmou určitou identitu a tu si ukradnou a přetavějí. Takže skinhead doopravdy nácek nemá co společného se skinheadem. Naopak, jako. Jejich přirozenost je, že se naopak odporujou a vlastně se musí znát celý život, aby si mohli jít na pivo a stejně se neschodnou. A tam je prostě doopravdy velký myšlenkový náboj, který je potřeba vlastně šířit. Je tam doopravdy v reggae hudbě je poselství, které se různě přetavuje, protože doopravdy náš evropský pohled je jiný, než je tam, ale to je úplně v pořádku. Dance on, that the rhyme with the baton, shabba rounds. Remember, pan the river, remember,
and gigging. Nuff a come a rap like Tupac and Biggie. New York represented by Jay-Z and Diddy. Whole Rica represent Fibrax City with the dance all again. Slovo je magická věc. Slovo je věc, kterou v té naší nejobecnější myšlení, slovo je věc, se kterou vzniklo naše stvoření, protože doopravdy celý svět, úplně kompletně celý svět se víceméně odehrává ve slove. Naše zkušenost, naše možnost předávat naši zkušenost na určitý vyšší úrovni se váže ve slovech. Slovo je věc, která umí pohladit, ale zároveň je slovo největší zbraň. Má to hodně společného s vtipem, kdy já tvrdím, i když slyším ten nejhnusnější rasistický vtip, tak tvrdím, že neexistuje špatný vtip. Že problém je ta hlava a to myšlení, kdy je ochotný akceptovat, že je to vtipný. V okamžiku, kdy se smějeme rasistickému vtipu, tak je problém ve skutečnosti v nás, protože my v těch slovech slyšíme, my v těch slovech vidíme nějaký humor. Je v nich něco, co nás rozesměje. A to je vlastně ten virus, o kterém mluví Burroughs, a to je vlastně ten škodlivý virus, kdy z toho humoru, z toho, že jsme ochotní něčemu porozumět, už jsme vlastně infikováni. V okamžiku, kdy se smějeme rasistickému vtipu, tak už rozumíme té realitě toho vtipu, o čem se to jedná. A mně se mnohdy stane, že slyším rasistický vtip, ze kterého je mi spíš k pláči. Je mně vysvětleno, že ale vždyť je to jenom vtip. A já se ptám, co je na tom vtipný. A o tom je ta svoboda. My máme doopravdy možnost dělat cokoliv. Ale záleží na nás, jak s ní naložíme. Celý život máme možnost si vybrat, jak a co uděláme. A s největší pravděpodobností uděláme chybu. Ale zároveň máme možnost s tou chybou dál pracovat. Ale je důležitý si uvědomovat ty mezičlánky. Uvědomovat si to, že že svoboda je sice ve slově, ale my sami bychom si měli hlídat, že jsou věci, které nechceme říct. Jeba. Special dédicace. A mon ami Boldrich. Qui est là dans la place. Hudba má uvolnit. Doopravdy svým způsobem navazuju z druhé části, i když vlastně ta taneční a rivová scéna vychází z reggae, protože tam je prvopočátek celý tý prostě tohodle principu improvizované hudby. Ono doopravdy hudba, když se dá k ní taky přistupovat jako k setu, která když se naváže, tak ty lidi vlastně přestávají přemýšlet, proč tančej, a vytvářejí určitý společenství, možná kmenový, já nevím, možná to navazuje na ty staré rituály, ale rozhodně vím, že můžu ovládat nálady, vím, že je můžu měnit, vím, že umím lidi rozesmát, vím, že je umím tím, a dlouhou dobu furt píšu básně. U poezie a vůbec u literatury vím, že je to spíš myšlenkový, hloubavý, a přijde to za chvilku, anebo to nepřijde. Ale u hudby doopravdy se dá nálada a atmosféra změnit jedním jediným okamžikem. Nabíje na více stop, je to pošťák, co doručí stovky slov. Vždycky bez druka, nikdy žádnej rok, pracuje na poselství celý rok. Je to tak, to je to originální, co? Má nabít to, ale nebude střílet. Má nabít ženu na ty, co mají svoje cíle. Má nabít to jíko, je to dlání píle. Boldrick má nabít to, je to tak, jíkveho. No, to jsem možná přehnal.